Tak koukám, že ta hlasitost funguje i na věci, na které nechci. Sakra, tak to dám aspoň takhle. Jasně. Kam mě to odvezli? Géčkem se přepínají výbušniny. Já mám stejně jenom tyhle. Co to tady je za bordel, prosím vás? Proč jste sem nalezli jako blbě? Já jsem tady taky úplně blbý, au. Kontrolujem se skýva. Co již mám tohle? S tím bez sebe si vyskočil. Kam jdete, ježišmarja? Musíte počkat na mě, ne? Až já to tady pořeším. Jsem bych to tady chtěl zdemolovat. Dobře, tak ne, no. To už zbyly jenom dva? Ostatní chcípli? Já se budu dělat víckrát. Je takhle na ráně. Oni ho zabili? Takže tady mám dvě šipky, co to? Tři dokonce. Tohle už můžu zrušit. Tak. Ať mě to neblbne. Dobrý. No. Vy jste to teda dopracovali. Kdyby se nehnali dopředu, mohli žít. Gate control, aha. To musím někde odevřít. Tamhle je bedínka. A co chcete? Teď tady stojí jak paka. Jsou prachy, se hodí vždycky. 4% teprv. Čo? Taky umím. A líp. Není žádný? No je, tady. Máme sem pustit? Že bych to nejdřív vymlátil bez nich, protože oni jsou hrozný. Ale sem pustím, uvidím, co udělají. Budu jim věřit. 4, 3, 1, 3. Já si tady radši vlezu. Do děla. Kam jdete? Trochu to tady pošimrám. Vrtulníka jsem vyplašil. Tady takhle překáží. Nevidíš, že jsem nebezpečný, radši bys mě uteč. On mě zabil. No dobře, už na ně nebudu hodnej. A já jsem ho stejně sejmul, už tam padal. Dobře, chtěl jsem být hodnej. Together, comrades! Move in! A kdybys nekecal. Kde je? Kde je ten vrtulník? Tam! Porchan, to je ježiš, co to klepe, vůbec nic nevidí. A kdybych máčnul co, tak by to bylo lepší. Nemám čas. Bum. Ne. Ale vy jste se nějak rozmnožili, víc to byli dva. Teďka jim to tady trochu upravím. Stůjte a nenechte se zabít, mám práci. Tak. Máme určitě, jak něco bude.
tenhle komín nebo co to je. Je hezký na zničení a nejde to zničit. Tohle. Ještě něco. Aspoň tuhle tu. Spadni. Ale nejde. No proto. Tak. Tak se mi to tady učesal trochu. Tohle nejde. To všechno. Tak. Čeho se tady zase bojej, zase musím něco vyřešit. No, tady si hodím takový granátek. Cože? Tak. Se mi líbí. Co to? To je pták. Už jsem se lek. No jo, já vím, že se bojíte. Já vás jdu zachránit. Tak, co se tady děje? Tam neumíte hodit granát nebo co? Všechno abych dělal já. Ježiš, to jsou neschopný. Jeden granát a vyřešeno, co to je? Je, to bude výbuch. A ne jeden, tři. Assault the next blockade, comrades. We must push forward. Ne, my musíme tohle zničit. Doufám, že mě to nezabije. Ježiš, ono to tam nejde otočit. Kam jdou? No, jen jděte dál, já to tady trošku pořeším. To budu muset udělat takhle granátem. To mě asi zabije. Ono je to docela velký. Aha, teď se ukáže, co se stane. Ohoho. No. Ale ty další přece už ničit nebudu, to by mi ani nevyšly granáty. Budu muset si na to vzít nějakou lepší věc. Lékárnička, ale já mám plno. Tak co se... A hele, protiletadlovej ten. A tamhle to je v celku, no, tak tady se ještě bude ničit. Tohle je škoda, že nejde zničit. Už zase si nevědějí rady tady. Čekají na mě. Co to tady šmajdá? Oni jdou? Aha, oni jenom čekali. Až přijdu blíž. Víte něco? A jo, zase si nevědějí rady. Zase tam... Co vám to ukazoval, ne? Granát a je to. A hele, co pak to tamhle vidím? No, ale já s tím vzlítnu. Mě odpráskne tam ta věž. No, uvidíme. How? Co? Kde? Proč? Kdo? Někdo šel po mně. Dárek, na. On to tam ani nedoletí, sakra. Jo. Dobře, tak musím hodit takhle rychle. Ukažte. Ježíš, oni tam jdou.
Zastavte se. Já tady mám věci k řešení. This is the place. Protect me while I hack into the system, Scorpio. Ježíš, já je musím chránit. Zas přiletí nějaký vrtulník, ne? Už to vidím. Radši jim jdu pomoct. Oni jsou neschopní. Jak vás tady pořežu na jednu hromadu. Nevstávej, máš tu marný. Všichni! No, to bylo pěkný. Ale náhradní kolo. A nějaký sud zbytečný. Ještě někde něco? Vrtulník, slyším vrtulník. To není dobrý! Si dovnitř. Čtyřka. Dvojka. Tři. Padni. Tak. Máte štěstí, že mě aspoň oslavujete. Co? Ne, jsem nechtěl. To je zlej. No, tak jsem rozšířil komunistický dosah. O, takových věcí. A jo, samopal. Hle, co to je? Nějaký vozítko. Lítátko. No a ještě bych se mohl podívat za modrejma, co jsou zač. Tady, ale nejdřív to tady vyčistím. Comrade, I have some information for you. To už jsou hodný. A group of independent rebels in the jungles are associated with one white tiger, who fits the description of the American you're looking for. Excellent. This facility will be a great asset to the cause. You please me, Scorpion. Continue to do so. You will find me to be quite pleasing as well. I have been informed that you were on the lookout for the White Tiger. It has come to my attention that until recently, a well-known gambler and lowlife by the name of Ken Pang has been in his employ. If you want to find Ken Pang, I suggest you speak to the informant at Leng Kuk Sungai. Santosi's beauty and power. She wants a revolution for sure, but will never relinquish her personal wealth. She's in love with money and will allow nothing to stand in her way. Then let everyone know I'm looking for this white tiger and I'm prepared to pay for information. Bloketsu. Mezitím jsem to tady pokosil. No hele, tady jsou ještě tyhle nádrže. Ale teď už tady nikdo zlej není, ne? Tam je něco na sebrání. Možná jsem zabil nějakýho hodnýho. To je možný. Si seberu, tak 79. Kde je to F? Ještě se tady trochu porozhlídnu, nerad odcházím od nedodělaný práce, ale to se nepočítá do těch... A tady to jsem si ani nevšiml. No to se mělo počítat. Okay. A tam, hele,
Já mám 79, když to zničím. Snad přičte, jo. Co bych chtěl ještě? Tak co je tady ještě na zničení? Už to vypadá vybílený, tady to nejde zničit tenhle komín. Tady to taky moc nejde zničit, to jsou nějaký baráčky jenom. Já nevím, co chtějí. Tohle se nepočítá. Vrtulník si můžu vzít určitě. Co je tohleto? To bordel. Jsou jenom nějaký krámy. Stejně jako tady. Auto můžu zničit. Hele, letadlo. Otoč se. Kam letí? Dobře, no. Tak. Tohle zničit nejde, tady ty jsou moji kámoši. Takže co? Něco pozbírat ještě? Ještě mám 79%. Že by někde něco bylo. Vrtulník? Zlej? Vypadá, že je hodnej. On tak náhodou letí kolem. Ta elektrárna, tady by měl být nějaký trafo určitě, který bude zničit. Tak to teda nevím. To asi opustím nezničený na 100%. Nebo nevyzbíraný. Kdyby mě mělo ještě ukázat takovou tu šipku, když jsem poblíž něčeho, co jde sebrat. Což mi neukáže. Tak nic, no. Tak až si budu někdy vyzbírávat 100%, jestli se to stane, se sem budu muset vrátit. Co je tohle? Race. Zase letadlo. Bych taky mohl zkusit, no ale... Teďka bych se podíval tady na zatím modrákem. Když už se mám nastartováno. To je zase za tady tou horou nějakou. Co se letadlo? Tady to lítá. Ale stoupej. Bylo těsný. Takže ten vrtulník by byl na nic, když jsem tam s ním přiletěl. Takže... No, tenhle zahodím a doplachtím tam. Co to tady je? V tom kopci. Nějaký sídlo. Tři kilometry vyskočíme. Hujá! Sakra, se ovládá. Koukám, ono to moc rychlejší není.
taky koukám, že budu muset vytáhnout padák. No asi brzo. No, kilometra půl k modrákům. Jsem zvědavý, co tam bude za velitele. Ta ženská nebyla moc sympatická teda. Ježiši Maria. Ovládej to trochu. To je za zvuky. Slyším nějaký zvuky. Co? Někdo jde po mně? Neblbněte, to jsem jenom já. Teď se spustím trošku. No, zajímavý způsob přistání, ale jsem tady. I to vypadá mírumilovně. Co je tohleto? Puste mě. Kde to je? Aj, zase nějaký čudlík. Černý koleno. Ten opeřenec tam. Zase transport vrtulníkem. To asi vždycky. Nějaký magor, co chce něco ovládnout a být králem všeho. Tak co je, co chceš? From here, you lead the way to the heart of the harbor, where I will be able to hack into the compound's network and change the control codes. Let's move out. And remember, if I die, this job is a sure fail. No tak co? Okay, move in.
Tak proč tam běží, blb? Ale tam je nějaký kolonel, toho bych mohl odprásknout. Když on mi řekne, že pokud chcípne, tak je všechno v háji a jde jako první, no. Logika nula. Jestli nechcípne, tak ho za tu jeho blbost odprásknu sám. To je nějaká taktika, si sem vstoupnout do prostřed a začít je zabíjet. Jasně, jí to dělám po každý. Konečně já to můžu jít a sám. No, zatím ty mise vypadají všechny úplně stejně. 2-1-3-1. The harbor is now open for business. Move out. We must take that next blockade. Keep at it. Co jsi tady zkoušel? Já nemůžu střílet, protože jsem v zdi. David, please, move forward. Teď střílej všude kolem něj a jenom ne na něj. Hele, jak jsem ho tady hezky natáhl. Jo, on zmizel, jsem se ho chtěl prohlídnout. Jo, tady byly soudky, to jsme mohli odprásknout vesele. To odprásknu dodatečně, no, to tady nemůžu nechat, kdybych se trefil aspoň jednou. Tak co je? Ale sud, ale ten jim asi nic neudělá. A neudělá jim to vůbec nic, když do něj nestřelím, když stojím u zdi. Prosím tě, brokovnice na dálku. Mohli by ti vysvětlit. Jenom to zničili? Mohli by mu vysvětlit, že na dálku je to... Je, já jsem jim mohl zase sundat sakra na hlavu tady ten sud. Ach jo, to je škoda. Ale já si tady takhle odskočím. Snipers! Kill them, Scorpio! Vlastně. Všechno bych dělal já. Je. Čímže se to pouštím kontrolem. Takže sniper, jo. Kde? Ale, a jsem živej. Jde to sem. Takže co s tebou? Hele, nejde tohle odprásknout? Jde. Jo, já to odprásknu, ale mi to pustí na hlavu, ne? To radši teďka dělat nebudu, to si pak vychutnám později. Teďka vyřeším snajpera. Tak, co potřebujete vyřešit dál? Támhle pár pablbů. Zkusíme tam hodit granát, ale tam asi nedohodím. A co teď? Ale sudy. Jo, tak to je pěkný. Hezký saltíčko. Nezdržuj, prosím tě. Bych vám taky radil, že už jsme tam skoro teda. Maximum prachy. Co se tady asi děje? Teď mě nemůžeš vůbec vidět. Křípnus? Tak teď. Hele, dobře. Ukaž. Nejde tohle ustřelit? Škoda. To je lékárničko, nepotřebuju. Já tohle se bude ničit. Zase bych něco řešil. Ale tohle...
Moment, ne. Co je tohle to? Půjdete za mnou? Co kdybych si do toho vlez a něco s tím vyved? Nejde do toho vlíst? Oni to zničí za mě. Ne! Už jste ale blbý. Jsem to chtěl natočit na ně, no. Co? Co to je? No dobře, no. Tak ovládat evidentně jeřáb nejde. Tak. Já vám to tady pořeším. Přesně vím jak, protože tam mají blbci u sebe sud. Sakra. No mi to nevyšlo. Půjdám ručně, no. Máč musí takhle co? Jo, dobře. Dobře. To nechci. Já nemám ostřelovačku. S tím jsem nepočítal. Ale nevadí. Ty tady nemachruj. Ježíš, co tam lezete, vy blbci? Ještě jsem nedokončil. No. A teď zase vyběhne horda těch, než to hackne, ne? Horda nepřátel, který já tady pokosím. No, to říkám. Stand fast now, Rochelle! Here come the government dogs! Ale to bude jednoduchá věc. Ještě něco přijede, ne? No jo, už jsou tady. Ještě něco? Vrtulník tentokrát nepřijede. Komandr. Přijede. Já nemůžu střílet vejš. Takže já to musím postaru. Čtyřka. Trojka. Čtyřka. Tak. Kdo to tady po mně? Dostal jsem nějaký achievement, ale někdo tady po mně pifá. L. Já tady uklidím. Zrovna jsem do toho byl zažraný. Sakra takových věcí. Něco se děje? Wonderful news. Now Palau will reap the benefits of open trade. Or at least I will. Tam je co jede, ale vrtulník. Parchante. Tak, a hezky do vodičky. Čvacht. Ještě něco se tady dělo. Tamhle něco jede. Je to zlý? Na ten vrtulník. Nevím, ale jde to tady jako úplně blbě, to tady nemá co dělat. No. Doufám, že už je klid. Žádný vrtulníky nechci. Takže to tady trošku ještě upravím. Modrý vrtulník. To bych možná mohl přesednout. Naprosto stejná mise jako předtím. Tohle to trošku upravím. Cuts men's throats for pleasure and washes in their blood.
Nejde zničit. A k tomhleto... 28%. Co tady mám asi zdemolovat? A to patří k tomu támhleto? Tady pokosím. Jo, patří, no. Tak to tady srovnám se zemí trošku. Vyzbírávat to nebudu, tamhle jsem sice něco viděl, ale je moc velký a není to ani pořádně ohraničení, takže nevím, kde to končí. A když si to ještě trošku pokosíme, co je k vidění. Ještě jeden, tak. No hele, 48% najednou. Tohle určitě bude odprásknout. Sice nádrž na vodu. No jo. Ale to už patří k něčemu jinému. To už není základna. Věžička. Bedna. Ne, nebudu si to brát. Jedu dál.